Pirátech máme ikonické duo Pintela a Raggedyho, ale najdeme i jeho ženský opak, a to Scarlett a Giselle. Kde ale tyto ženy potkali Jacka Sparrowa a čím je naštval? Na to se zaměříme v dnešním videu, tak nezapomeňte kliknout na odběr a jdeme na to. Na začátek si řekneme, kdo je vlastně kdo. Scarlett má zrzavé vlasy a Giselle je blondýna, která také od Jacka dostala zlatý prsten s červeným kamenem. My ale začneme v době, kdy obě ženy poznali Jacka. Obě pracovali jako lehké děvy a při své práci se také seznámili s Jackem, který se pro ně stal ale víc než jenom jejich zákazníkem. Někdy během 20. let 18. století byla Giselle ve městě vraku, kde jí Jack slíbil, že si ji vezme. Dal jí proto prsten, o kterém jsme se zmínili, aby jí dokázal, že to opravdu myslí vážně. Ta se tak šla obléct, aby byla na svatbu přistrojena, ale přitom narazila na Scarlett, která dělala tu samou věc, a aby toho nebylo málo, tak měla i stejný zásnubní prsten. Když si uvědomili, co Jack udělal, tak se z nenadání zvedly závěsy a obě ženy se ocitly na aukci. Začalo vyvolávání a Giselle byla naštvaná, když za ní pirát nabídnul jenom 5 stříbrných. Za Scarlett ale ostatní nabízeli mnohem víc peněz. To se Scarlett a Giselle nelíbilo a tak se začali prát. Držitel se tak rozhodl, že je vydraží spolu, a tento pár tak dostal od jednoho piráta nabídku 700 zlatých a 2 kozy. Scarlett a Giselle se začali radovat, že budou bohaté, ale jejich radost překazil držitel. Ten řekl, že je obě koupil a že je také může prodat. To potvrdil i pirát Mungard, který prohledal pirátský zákoník. Giselle ale byla naštvaná a tak dala Mungardovi facku, což způsobilo roztržku mezi piráty. Při té byl prostřelen pirátský zákoník, ale Scarlett i Giselle se podařilo uniknout. Giselle pak prozradila, že vzala Jackovi z jeho člunu 4 hřebíky, kdyby náhodou svatba neprobíhala tak, jak chtěla. Scarlett a Giselle se přesunuli do Tortugy, kde se jim také podařilo jednoho dne setkat s Jackem. Toho obdarovala Giselle fackou a pozadu nezůstala ani Scarlett, která mu dala facku na druhou tvář. I přes některé neschody trávili Scarlett a Giselle většinu času spolu a u sebe jsme je mohli vidět, i když do Tortugy zavítal Will Turner. Obě ženy mu ale řekly, že Jacka přes měsíc neviděli a také po Willovi poslali Jackovi další facku. Jack Sparrow? Už měsíc jsem ho neviděla. Až ho najdeš, vyřiď mu ode mě tohle. Jack se spolu se Scarlett a Giselle znovu setkal po vyhrané bitvě ve víru Calypso a spolu s ženami chtěl nastoupit na Perlu. S tou ale ujel Barbossa a naštvaný Jack tak řekl pravdu, a to, že ani jednu z žen nemiluje. Čekala ho tak další facka a Scarlett a Giselle odešli do Tortugy spolu s Joshimin Gibsem. Co se s nimi stalo dál, ale nevíme. Řekněte nám, co víte o mořské želvách?